Dobrý den, přátelé! Když se tak na to podíváte, zjistíte, že čas běží jako splašený. Dnes je 25. září, což znamená, že do konce roku nám zbývá už jen 7,90 dní a svátek má zlata. Třpit a luxus zlata náleží nejen ke jménu zlata, ale také k její nositelce. Zlata je krásným českým jménem, které skvěle snoubí jednoduché znění a honosný význam. Jméno zlata najdeme i na Slovensku a zde se vyskytuje také v podobě zlatica. Zlata je mimo jiné ruským jménem. Srbochorvaté jméno znají nejenom v podobě zlata, ale také zlatuša nebo zlatana. A maďarskou obdobou jména zlata je aranka neb jméno Aranka má stejný význam jako jméno Zlata. Ženské křestní jméno Zlata nezapře slovanský původ, také jeho význam je patrný na první pohled, je spojený s drahým kovem přímo zlatem. Významem jména Zlata je skutečně Zlatá. Jedná se o překlad římského jména Aurelia, takže je zřejmé, že kořeny jména sahají až do dob starého Říma. Dle posledních známých statistik má jméno Zlata 2587 žen, což znamená, že je na 284. místě. A spolu se Zlatami dnes slaví své jmeniny také Zlatan, Zlatko, Zlatomíra a Zlatuše a dále Aura, Aurelie, Kleofas a Kleofáš. Je třeba dodat, že od roku 1958 tu máme Mezinárodní den neslyšících. Tak a teď je na řadě pohled do minulosti, je tu malé historické okénko toho, co se stalo 25. září. V roce 1493 Krištof Kolumbus vyplul z Kádizu na svou druhou výpravu do Ameriky. Tentokrát plůdíš se 17 loděmi. Roku 1555 na řížském sněmu v německém Augsburgu byl se souhlasem císaře Karla V. a jeho spoluvladaře Ferdinanda I. vyhlášen náboženský mír mezi protestanty a katolíky v německých státech podle zásady quius regio eius religio, tedy čí vláda toho víra, kterou říští suveréni směli určovat náboženství svých podaných. Roku 1663 se pevnost Nové zámky vzdala postupující turecké armádě. V roce 1720 opač Ďářského kláštera Váca Vejmluva byl za příkladné opatření proti morové nákaze proběhlé v letech 1709 až 1715 oceněn titulem císařského rady. V roce 1791 na slavnostním zasedání Královské české společnosti nauk za účasti císaře Leopolda II. vyslovil Josef dobrovský jazykové požadavky českých vlastenců s poukazem na sílu, kterou v monarchii představuje slovanský živel. Roku 1845 Pražané podali žádost o zavedení češtiny jako vyučovacího jazyka v pražských školách. Jejich žádosti bylo kladně vyhověno až 11. září 1861. V roce 1870 měla v Praze premiéru definitivní verze Smetanovy opery Prodaná nevěsta. Na žádost dirigenta Eduarda Nápravníka pro uvedení opery v Petrohradu Smetana nahradil pro pasáže recitativy v roce 1891 navštívil císař František I. jubilejní zemskou výstavu v Praze. V roce 1899 se narodil Ondřej Sekora, malíř, ilustrátor a spisovatel. A v roce 1906 se narodil hudební skladatel Jaroslav Ježek. A když jsme u těch narození, tak v roce 1913 se narodil Josef Bican známý fotbalista, jeden z našich nejlepších. A v roce 1938 československá vláda generála Jana Sirového odmítla Hitlerovi požadavky v takzvaném Godesberském memorandu. V roce 1949 došlo k tragické nehodě při velké ceně Československa na Masarykově okruhu v Brně. V zatáčce, později nazývaném Farinova, postupně havarovali Giuseppe Farina, Rek Parnell a Prince Bira. Vyletěli z dráhy a věli do diváků. Zranili 12 diváků a dva z nich zemřeli. V roce 1957 byl v Ústavu jaderného výzkumu spuštěn první československý jaderný reaktor. A v roce 2013 se stala Armáda Spásy oficiální registrovanou církví v České republice. Tak to bylo historické okénko, a máme tu pohled na pranostiky. Minule jsme jich měli rovných deset, a dnes ani jednu. To znamená, že ani jednu neuslyšíte a ani neuvidíte. Takže už jen teplotní rekordy k 25. září. Nejchladněji. 1,5 stupně C bylo naměřeno v roce 1881 a nejtepleji pak v roce 1866 26,5 stupně Celsia. Jsme na konci úvodu a monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Dnes začneme v Zakavkasku. Komentář PP Escobara v zakavkasku hoří doslova znovu a znovu, otiskl strategic kultur a překlad přinesl zvědavec. Pašinianův okruh, který má velmi blízko k Sorošově partě, ve skutečnosti opustil národní Karabach nejméně na poslední tři roky. Azerbajdžán vyrazil proti Arménii v náhorním Karabachu a bombardoval regionální hlavní město Stepanakert izraelskými raketami země země Lora a izraelskými bezpilotními letouny Kamikadze Harop. Systém protizdušné obrany TOR arménských ozbrojených sil poblíž silnice Chankendi chojali byl zničen tureckými bezpilotními letouny Bayraktar TB2 a v Náhorním Karabachu byly zcela přerušeny všechny mobilní komunikace. Tento druh bleskové akce byl doplněn ofenzívou informační války měkké síly, lavinou videí téměř v reálném čase, vychvalujících vojenské výkony ve spojení s humanitárním podtextem, jakože jsme odhodláni chránit arménské obyvatelstvo. Srovnejte to s arménskou stranou v čele s premiérem Pašinianem nejenže informační válku bleskově zcela prohráli, ale vydávali pouze kusá a nesrozumitelná komuniké. Od počátku vysely ve vzduchu dvě klíčové otázky. Spokojí se Baku pouze s konečnou anexí náhorního Karabachu nebo zaútočí i na jižní Arménii? Napadnout obklíčené území by nepředstavovalo žádný problém, vzhledem k tomu, že Jerevan za poslední tři roky neudělal téměř nic pro zlepšení své obrany. Pak se začal rýsovat ambicioznější rámec. Baku možná realizuje mazaný plán vymyšlený hegemonem, hráci na pacifikátora Náhorního Karabachu pod záštitou západu přehoupnout pro ruskou Arménii do postavení pro západní Arménie a zároveň přeformátovat jižní Arménii a Karabach, buď předat Azerbajdžánu nebo pod nově definovanou společnou kontrolu. Zásadní skutečností je, že Pašinianův okruh velmi blízký Sorošově partě ve skutečnosti nejméně poslední tři roky, Pašinian je u moci již pět let, náhorní Karabach opustil. To přímo koliduje s mandátem CSTO, ta je nakonec nucena uznat stejná fakta na místě. Závazky CSTO se tedy ve smyslu pomoci Arménii neuplatňují. To vše by se změnilo pouze v případě, že by se Jerevan rozhodl ponechat si národní Karabach. To znamená, že by se Arménie chopila zbraní. Za současného stavu Rusko vojensky nezasáhne v nejlepším případě diplomaticky. Rusko se nebude vydávat za Arménii, aby vyřešilo arménský problém. Irán prozatím studuje situaci. Teherán by zasáhl pouze v případě, že by se Baku rozhodlo odříznout Jižní Arménii a vytvořit koridor směrem k enklávě na Ruské mírové síly, které jsou na místě od roku 2020, nemají právo použít zbraně zůstanou pasivní a reagovat budou pouze v případě napadení. Ruské velení vysvětluje, že Moskva je vázána dohodami s Baku i Jerevanem a může jednat pouze na základě společných rozhodnutí. Ruští vojáci jsou mimochodem jediní, kdo pomáhají obyvatelům náhorního Karabachu, mezi nimiž je zatím přes tisíc dětí, opustit jejich historické sídlo, které už možná nikdy neuvidí. Žádná západní velmoc na humanitární frontě nepomáhá. Nakonec to byli ruští mírotvorci, kteří zprostředkují příměří v náhorním Karabachu, jež má začít tuto středu ve 13 hodin místního času. Zda bude dodržováno je zcela jiný příběh. Ještě před příměřím Pašinian předvídatelně požádal o pomoc hegemona, ve hře je totiž scénář pivot, který historický ruský region přeorientovává na upadající západ. Náhorní Karabach je jen záminkou. Zkrátka Pašinianovi byla usnadněna cesta k moci s jediným cílem hrát hru hegemona a Turecka. Turecko předvídatelně prostřednictvím Erdogana prohlásilo, že podporuje Azerbajdžán. To, na čem Pašinian ve skutečnosti pracuje, příprava terénu pro politické represe. Na Jervanském náměstí republiky to vřelo. Rozrušení demonstranti, později rozehnaní, skandovali: Nikol je zráce. Nikol ze svého bunkru volala na pomoc malého Blinkena. Šéf bloku Matka Arménie, Tevan vyzval k odvolání Pašiniana. Národní bezpečnostní služba Arménie varovala před možností masových nepokojů. Pašinian byl ve skutečnosti neomylný. Arménie se neskloní před provokacemi a nebude bojovat za Náhorní Karabach. To ve skutečnosti může spečetit konec příběhu. Při všech nepříjemnostech vnucených ministerstvů zahraničí dala Moskva jasně najevo, že to, co Pašinyan prohlásil v říjnu 2022 a znovu v květnu 2023, tedy uznání azerbajžánské nadlády nad Náhorním Karabachem, změnilo podmínky příměří z listopadu 2020. Stručně řečeno, Pašinianova parta zaprdala náhorní Karabach. Nic na tom nezmění ani zasedání Rady OSN, Rady bezpečnosti OSN o náhorním Karabachu, které se uskuteční tento čtvrtek. Po rychlém vítězství se svým miniblicem si Baku nyní pěkně sedá a je připraveno vyjednávat. Samozřejmě za svých vlastních podmínek budeme vyjednávat až poté, co kapitulujete. Azerbajžánské ministerstvo zahraničí přešlo rovnou k věci. Jedinou cestou k míru je úplné stažení arménských ozbrojených sil z náhorního Karabachu a rozpuštění režimu ve Stepanakertu. Je docela možné, že s tím bude souhlasit většina arménů, průzkumy zatím nejsou k dispozici. Ožehavý, neřešitelný problém bude přece vyřešen a život se vrátí do normálních kolejí. Jisté je jen jedno. Vinu za to ponese Rusko, nikoli Pašinjanova parta. Není divu, že celou věc dokonale schrnul, až věčně odvázaný Dmitrij Medvěděv, místo předseda Ruské bezpečnostní rady. Jednoho dne mi jeden z mých kolegů z braterské země řekl, no, já jsem pro vás cizinec, vy mě nepřijmete. Odpověděl jsem, co jsem musel. Nebudeme soudit podle životopisu, ale podle činů. Pak prohrál válku, ale ku podivu zůstal na místě. Pak se rozhodl obvinit Rusko za své průměrné porážky. Pak se vzdal části území své země. Pak se rozhodl koketovat s NATO a jeho žena vyrazila k našim nepřátelům z koláčky. Hádejte, jaký osud ho čeká. Pokud jde o to, jak se toto drama odehraje uvnitř Ruska, je docela možné, že vzhledem k tomu, že Baku a Jerevan zřejmě jednají ve schodě, aby Rusko z této části za Kavkazka vystrnadili, ruské veřejné mínění se nakonec může spokojit i s myšlenkou, že ji na dobro opustí, a to ve prospěch hegemona a Turků. Kreml však samozřejmě může mít své vlastní nevyspytatelné představy. Teď tu mám něco obtížně uchopitelného, leč přinesla to RIA novosti. Ruská armáda zničila Leopard s posádkou Bundeswehru v zóně speciální vojenské operace. Průzkumníci ruských ozbrojených sil informovali agenturu RIA novosti o zničení Leopardu s posádkou ze Spolkové republiky Německo. Průzkumníci ruských ozbrojených sil zničili tank Leopard předaný Ukrajině s celoněmeckou posádkou, složenou z příslušníků německých ozbrojených sil, sdělil RIA novosti velitel průzkumné skupiny operující v zápořském směru s volacím znakem Legenda. Když jsme zastavili jejich další masový útok a zničili pomocí protitankové řízené střely Leopard, Postoupili jsme k ohořelé technice v naději, že se zmocníme jazyka. A zjistili jsme, že mechanik, řidič tanku, je těžce zraněn a ostatní jsou mrtví. Když se mechanik probral a uviděl nás, začal křičet «Nicht schießen! Německy nestřílejte!», řekl velitel skupiny. Legenda zdůraznil, že umí dobře německy. Zraněný několikrát řekl, že není žoldák, ale příslušník Bundeswehru a celá posádka je ze stejné roty. Průzkumník upřesnil, že zatímco německému vojákovi byla poskytnuta první pomoc, ten jmenoval svou brigádu a její umístění. Jak velitel dodal, když vyslýchal vojáka Bundeswehru, lékař jejich průzkumného týmu řekl, že ztratil hodně krve a zranění bylo vážné. Zeptal jsem se doktora, jak dlouho bude žít a ten řekl, že ještě několik minut. Řekl jsem Němci, že zranění je příliš vážné a že nemá šanci přežít. Řekl, že své dítě a ženu velmi miluje a lituje, že souhlasil s tím, že sem pojede. Začali jsme ho připravovat na evakuaci, ale on vypnul a po několika minutách zemřel. Byl zabit v bojích. Velitel průzkumného týmu se svěřil, že byl zpočátku trochu překvapen, když v zasaženém stroji našel Němce. Ale pak se dokonce zaradoval, že je jedno, jaká posádka sedí v Leopardu. Ukrajinští vojáci nebo němečtí vojáci, výsledek bude stejný. Německé tanky schoří a americké tanky schoří také, i když je řídí Amerikos, zdůraznil ruský průzkumník. Apeloval na západní instituty, aby se zamysleli, než se půjdou účastnit bojů za AFU. Ať přemýšlejí hlavou o svých dětech a manželkách, než začnou bojovat s Rusy, uzavřel rozvědčík. Moskva loni na jaře zaslala nótu zemím na to kvůli dodávkám vojenské pomoci Ukrajině. Rusko opakovaně upozornilo, že jakýkoliv náklad, který by obsahoval zbraně pro Kiev, by byl legitimním cílem pro armádu. Minister zahraničí Sergej Lavrov rovněž řekl, že USA a aliance již jsou do konfliktu přímo zapojeny, nejen dodávkami zbraní, ale i výcvikem personálu na území Velké Británie, Německa, Itálie a dalších zemí. No nevím. Ověřit si to není kde, ale na druhou stranu, když se tím intenzivně zabývá náš mainstream a říká, že je to ruská propaganda, tak musím zbystřit pozornost. Protože u nás se čas mezi konspirační teorií a skutečností neuvěřitelně zkrátil. Asi tak na 14 dnů. Vy případ rakety na tržišti v Kostiantinivce. A s pokecem 24 na Ukrajině ještě zůstaneme. Kijev utrpěl těžké ztráty na záporožské frontě. Ruská obrana vyřadila několik německých bojových vozidel MARDER a amerických bojových vozidel Pěchoty Stryker, řekl ukrajinský velitel novinám. Kijev ztratil značný počet obrněných vozidel dodaných západem při pokusech prolomit dobře opevněnou ruskou obranu na jižním úseku fronty, uvedl v sobotu deníku Washington Post s odvoláním na vojenského důstojníka na místě. Nejmenovaný velitel ukrajinských leteckých útočných jednotek v rozhovoru pro noviny prohlásil, že Kiev získal určitá území v záporské oblasti poblíž osad Robotino a Verbovoje, kde v posledních týdnech probíhaly prudké boje, i když připustil, že tento postup je skromný. Dodal, že tento postup byl dosažen za cenu vysokých stát na vojenské technice, včetně německých bojových vozidel Marder a amerických bojových vozidel pěchoty Striker. Bylo tam ztraceno mnoho techniky, řekl, aniž by uvedl přesná čísla. Velitel rovněž upozornil, že ukrajinské jednotky narazily na své cestě na vážnou obranu. Musíme prostě pochopit, že je tam nasycení protitankovými minami a nasycení nepřátelskými silami. Je to prostě kolosální, řekl. V sobotu ruské ministerstvo obrany uvedlo, že moskevské síly během uplynulého týdne odrazily celkem 8 útoků tří ukrajinských brigád na své pozice u Robotina a Verbovoje. Tvrdilo, že jen v této oblasti Kyjev ztratil více než 515 vojáků, 24 obrněných a 19 běžných vozidel a také 35 kusů dělostřelectva. Na vzdory hlášeným ztrátám, které Ukrajina utrpěla, se její velké protiofenzívě, která probíhá od začátku června, nepodařilo získat žádné významné území. Začátkem tohoto měsíce ruský prezident Vladimir Putin odhalil celkové ukrajinské ztráty na více než 1,70 000 vojáků, 543 tanků a téměř 18 000 obrněných vozidel. Ukrajinští představitelé rovněž přiznali, že jejich armáda trpí obrovskými ztrátami a ze nevýrazného pokroku viní spoždění západních dodávek zbraní, rozsáhlá ruská minová pole a nedostatek letecké síly. V této souvislosti deník New York Times v pátek uvedl, že někteří představitelé Washingtonu, hlavního poskytovatele vojenské pomoci Kijevu, se domnívají, že ukrajinská protiofenzíva pravděpodobně nesplní své strategické cíle, včetně cíle odříznout ruský pozemní most na Krym. Úředníci ve zprávě New York Times rovněž naznačili, že během několika týdnů bude ukrajinská armáda potřebovat čas na obnovu svých zásob techniky a na odpočinek sil vyčerpaných letními boji. Spolu s necenzurovanou pravdou se teď podíváme do Kanady. V kanadském parlamentu nadšeně tleskali nacistovi z druhé světové války. Kanada má k nacismu velmi blízko. O politice fašisty Trudeau snad netřeba hovořit, tu si ještě všichni pamatujeme z nedávné doby covidové. Dalším příkladem je vnučka nacistického pohlavára Christia Freelandová, současná místo předsedkyně vlády a ministrině financí. O tom, že nacismus zřejmě nikdy nebyl potlačen, ale jen tiše čekal na svoji dobu, svědčí i současné jednání kanadského parlamentu, kde si bývalý nacistický voják vysloužil nadšený potlesk. Nezapomeňme, že mnoho nacistů, zejména těch německých, se záhy po válce dostalo v rámci operace Paperclip do USA, zatímco ukrajinští nacisté hledali azyl zejména v Kanadě. Vy, z děda Freelandové bývalý voják nechválně známé první haličské divize, divize Waffen SS, sklidil v kanadském parlamentu potlesk ve Stoje. Tato divize byla později přejmenována na první ukrajinskou armádu. V parlamentu byl přítomen i ukrajinský prezident Zelenský, pronesl projev a sklidil mnoho ovací ve Stoje. Jaroslav Hunka, 98-letý, bojoval na východní frontě za nacisty a po druhé světové válce emigroval do Kanady. Podle médií byl Hunka součástí první ukrajinské divize, ale byl ve 14. granátnické divizi Waffen SS. Je popisován jako kanadsko-ukrajinský válečný veterán. Divize byla založena nacisty v roce 1943 kdy sovětský svaz získal převahu na východní frontě. Divize se skládala z 80 tisíc dobrovolníků, většinou Ukrajinců z oblasti Haliče. Jednotka provedla řadu masakrů v Polsku a na Ukrajině, zvláště Poláci, Židé, Slováci a Rusové se stali obětí jejich čistek. V červenci 1944 byla jednotka poražena rudou armádou a v květnu 1945 po pádu Berlína se poslední vojáci vzdali spojencům. Po válce někteří členové divize uprchli do Kanady. Je ironí, že Zelenský v parlamentu řekl, že Kanada byla během předchozích válek vždy na správné straně historie. Poděkoval také Trudově vládě za veškerou podporu. Na konci června Zelenský zveřejnil na sociálních sítích fotografii ukrajinského vojáka se znakem první haličské divize. Ukrajinští vojáci byli také spatřeni s emblémy nechválně známé 36. divize Waffen Grenadier SS, jedné z nejhorších trestních jednotek nacistů a třetí tankové divize SS Totenkopf. Říká se, že kdo nevěří, ať tam běží. Takže pokud z toho chcete vidět video, tak na rumble.com. A aby někdo neřekl, že dochází k dehonestaci Christy Freelandové, tak pár slov k její osobě a jejímu rodinnému dědictví. Toto o ní napsal zdroj, ze kterého jsem citoval předchozí, 22. února 2022. Vrána k vráně se dá, rovný rovného si hledá, koho jiného by asi mohl mít po svém boku fašista Trudo, než někoho, kdo má ten správný původ a zřejmě v tomto duchu i správnou výchovu. O původu Trudoa se napsalo již mnohé, ale o jeho pravé ruce, ministrní financí Christy Freelandové, se toho mnoho neví. Tedy doposud se toho mnoho nevědělo. Trudová zástupkyně Christy Freelandová, která je také ředitelkou Světového ekonomického fóra Klauze Švába a vnučkou prominentního nacisty, říká, že plánuje, aby vyhlášené nouzové pravomoci byly trvalé. Freelandová učinila toto oznámení tento týden poté, co Trudov v pondělí uplatnil zákon o mimořádné situaci. V pondělí kanadská místo předsedkyně vlády a ministrině financí Christia Freelandová oznámila, že crowdfunding pro kanadské demonstranty za svobodu a řidiče kamionů bude považován za financování terorismu. Krev se nezapře a jablko nepadá daleko od stromu. Vnučka tak svým rozhodnutím ctí svého dědečka, bývalého vysoce postaveného nacistu. Kanadský fašistický režim vede Trudo a vnučka vysoce postaveného nacisty za Hitlera. Rodina Christy Freelandové má nacistické předky. Její dědeček byl nacista na vysoké úrovni, kterého po válce hledali polské úřady. Matka Freelandové byla křestním jménem Halina, která byla dcerou nacisty Chomjaka. Byl zobrazen s vyššími nacisty v Polsku. Freelandová je velkou faninkou George Soroše. Byla s ním více než jednou vyfocena. Soroš mládí pomáhal nacistům. Děda Freelandové byl jen o tři úrovně nižší šarže než Hitler. Historie se opakuje. A spolu s parlamentními listy se přesuneme do Austrálie. Vysvětlete, odkud ty peníze jsou. Austrálie začíná opouštět hotovost. Už se ukázalo, jaký je to problém. Austrálie se snaží stále více eliminovat hotovostní transakce a chystá se přejít na bezhotovostní budoucnost, která by se podle některých názorů mohla stát realitou již v příští dekádě. Hotovosti začínají od svých klientů odmítat i některé australské banky, a pokud australané natrefí na pobočku, kde se fyzické peníze stále vydávají, pak se podle mnohých stává, že je bankovní úředníci grillují i při tom, když si chtějí vybrat své vlastní peníze z vlastního účtu. Vyhráno lidé nemají ani ve chvíli, kdy jim v bance umožní jejich peníze vybrat. Mnohé podniky je totiž následně s hotovostí odmítají obsloužit. Televize Sky News na počátku léta informovala, že v Austrálii z oběhu zmizelo v posledním roce velké množství hotovosti, které je v hodnotě více než miliardy dolarů a některé australské banky ji zahajují zkušební provoz bezhotovostních poboček a server AU pak upozorňuje, že by Austrálie mohla být již do konce roku funkčně bezhotovostní a do konce desetiletí podle některých názorů zmizí fyzické peníze vůbec. Rychlé směřování k bezhotovostní společnosti není samo sebou. Lidé se často setkávají s tím, že mají omezené možnosti, jak se dostat k hotovosti, jelikož mnohé australské banky již omezují výběry fyzických peněz, zavírají bankomaty či zavádějí pobočky, které zcela odmítají vydávat hotovost. Profesor ekonomie na UNSW Business School v australském Sydney Richard Holden proto míní, že do konce roku 2025 již funkčně bude Austrálie bezhotovostní zemí a fyzické peníze již budou jen naprostá rita. Pokud se vláda ještě nezapojí do urychlení tohoto procesu, myslím, že do konce roku 2030 budeme skutečně bezhotovostní. Míní poté, co v tomto týdnu v Austrálii banka Maguire oznámila, že od listopadu příštího roku již ruší hotovost, a následovala tak v ještě silnější podobě odmítání hotovosti, které ji zavedly banky Commonwealth Bank NAB a ANZ, které přestali s hotovostí manipulovat zatím jen v několika pobočkách. Rozhodnutí zrušit hotovost sice v Austrálii v uplynulých měsících sklízel odpor, tamní banky však tyto kritické hlasy povětšinou ignorují a finanční expertka Zara Velsová očekává, že by australské banky mohly brzy začít s jakýmsi přídělovým systémem hotovosti v bankomatech. Existuje možnost, že když snížíme poptávku po hotovosti nebo snížíme její dostupnost, pak bude omezeno množství skutečně držené fyzické hotovosti, řekla Velsová britskému denníku daily mail. Snaha o bezhotovostní budoucnost přitom již nyní přináší pro mnohé zážitky, které označují za totalitní zkušenosti. Své o tom ví například jeden z australských profesionálních hráčů Pokru, jehož bankovní účet byl zablokován kvůli tomu, že si na účet vložil hotovost, na mu banka Westpac sdělila, že mu jeho peníze nechá zablokované, dokud náležitě nevysvětlí, jak dané prostředky získal. Ozývají se dle serveru u také lidé, kteří tvrdí, že bankovní úředníci grilovali, když se snažili vybrat více než v přepočtu 45 tisíc korun v hotovosti. Údaje Australského statistického úřadu již dnes ukazují, že v posledních letech došlo k dramatickému poklesu používání bankomatů a to ze 78 milionů výběrů v prosinci 2008 na pouhých 30 milionů v červnu letošního roku. Podle Australské unie finančního sektoru bylo mezi červnem 2017 a červnem 2022 uzavřeno více než 1600 bankovních poboček a jediné, co používání hotovosti v zemi oživilo, bylo dle zjištění Australské centrální banky covidové období, kdy se počet hotovostních transakcí navýšil v roce 2021 na 27% ze 23% v roce předešle. Zatímco lidé tak více během vrcholu covidové pandemie stály oplacení hotovostí, podniky jim naopak tuto možnost postupně začaly brát a s odkazem na covid-19 někteří obchodníci přestali hotovost přijímat. Zatímco tak ještě v Únoru 2020 v Austrálii 99 podniků hotovost přijímalo, v červnu 2022 Zákazníka již v 6% podniků při placení hotovosti odmítli obsloužit. Heist Vasat Mukar, přednášející v Maguire University v Sydney, doufá, že fyzické peníze zcela nevymizí, už jen z toho důvodu, že je dle něj řada důvodů hovořících pro zachování hotovosti. Jmenoval funkci peněz, co by uchovatele hodnoty. Který si někteří rádi schovávají pod madrací, ale také ohrožení soukromí kvůli přechodu na bezhotovostní transakce, jelikož to následně může padnout kvůli volání po snížení kriminality v důsledku větší transparentnosti. Nemalý problém také vidí v riziku spolehlivosti bezhotovostních transakcí, jelikož již v minulosti kvůli výpadkům IT systémů bank v obchodech bylo k vidění to, že zatímco ti z hotovostí si svůj nákup odnesli, Austrálny spoléhající se jen na platební karty čekalo u pokladen či třeba na benzínových stanicích velmi nemilé překvapení. Také server ABC News si všímá, že přechod Austrálie na bezhotovostní společnost vyvolává nemalé obavy o finanční vyloučení, soukromí a bezpečnost. Mezi výhody postupného odchodu od hotovosti sice pro některé lidi patří větší pohodlí a transparentnost, přechod na plně digitální ekonomiku však představuje i riziko vyloučení některých skupin společnosti. Chris Berg, ředitel Blockchain Innovation Group na RMIT univerzitě, věnující se kryptoměnám, pro ABC News uvedl, že sice mnoho politiků aktuálně v zemi hovoří o konci hotovosti, jako by to bylo něco, o co bychom měli usilovat. Ale dle něj by to nemělo být něco, o čem by měli politici rozhodovat, zvláště pokud někteří lidé stále ke svému životu platby v hotovosti potřebují. Berg upozornil, že mezi skupiny platící převážně hotovostí nepatří jen starší lidé, ale také například obyvatele Austrálie, žijící v jejich odlehlejších oblastech, kteří mají horší přístup k digitálním finančním službám. Mezi příklady zaznívá také varování, že kvůli absenci hotovosti budou mít problémy i například oběti domácího násilí či lidé, které zasáhne přírodní katastrofa, jako záplavy či požáry v australské buši. Kvůli výpadkům elektřiny a telekomunikací si poté totiž takto postižení lidé bez hotovosti nic nepoříží. Příklad proto již existuje a ABC News jmenuje ničivé povodně Flismore v loňském roce, během níž došlo k výpadku elektronických platebních systémů, takže lidé postižení povodní nemohli zaplatit za základní věci, jako je voda, potraviny a palivo. Obyvatele tehdy přitom trápili výpadky proudu až několik týdnů a lidé spolehající se na bezhotovostní budoucnost tak nakonec zachránil pět místních úvěrových společností, které do města vyslali vrtulník s bankomatem plným hotovosti. Pojďme dál. Mám tu něco z Autofora.cz k tomu, že EU chystá zásadní změny v řidičských průkazech, staří i mladí půjdou od volantu řady aut. Trochu jsem to pokrátil a něco přidal, ale významu to vůbec neuškodil. Tak tedy tyhle změny lze vnímat také jako potvrzení toho, že Brusel s elektromobilitou pro všechny opravdu nepočítá. Pokud návrh v jeho aktuální podobě bude přijat, mladší řidiči za volant bateriových aut vůbec nebudou moci usednout. Za návrhem stojí komise vedená zelenou francouzskou političkou Karimou Deli. Ta by velmi ráda do budoucna rozdělila hlavně řidičské oprávnění skupiny B na další podskupiny. Do první by spadali začínající motoristé, kteří by mohli usednout pouze za volant aut vážících méně než 18 kg. Zároveň by ani na dálnicích nemohli jet více než 90 km rychlostí, což by především dálnice učinilo rizikovým místem. Není to rychlost, ale rozdíl v rychlostech, která způsobuje komplikace. Nejde ale o jediné omezení. Začínající řidiči by totiž měli zakázáno také usedat za volant mezi půlnocí a šestou raní. Komise přitom navrhuje, aby na případné hříchy byly navázány velmi tvrdé tresty. Zjevně si ale neuvědomuje, že třeba parta mladiství se může v zimě vracet z hor a následně někde na několik hodin uvázne v koloně. Co poté mají tito lidé dělat, když na sprůjeznění vozovky dojde až po půlnoci? přespat na místě nebo auto dotlačit do hotelu. Na to již v návrhu pamatováno není. Stejně tak komise očividně tápe i v případě zmíněného hmotnostního limitu. Přes ten se totiž dostává i řada relativně malých aut, stačí jim dát elektrický pohon. Pro připomenutí, 1,8 tuny má i takový Volkswagen ID3, Škoda Enyaq už váží snadno 2,1 tuny. Zejména energetická hustota baterek je prostě pořád tristní. Přitom EU prosazuje, aby se od roku 2035 neprodávalo již nic jiného než bateriová auta. Znamená to ovšem, že s těmi budou spojené výjimky. Poté ovšem návrh nemá vést k navýšení bezpečnosti, nýbrž pouze k ještě větším rozdílům ve společnosti. Návrh necílí jen na nováčky, ale rovněž na seniory. Počítá se totiž s tím, že po 60. bude váš řidičák platit 7 let, po seddes5 let a po 80. pouhé 2 roky. Jakmile jeho platnost vyprší, musíte kvůli jejímu obnovení absolvovat přeskum. Ten nejde nicméně na vaše náklady. Komise tak zjevně žije s pocitem, že důchodci mají peněz na rozhazování a proto je hodlá patřičně pumpnout. Nejde totiž jen o samotné oprávnění, ale i lékařský a psychologický přeskum. Pokud neuspějete, jdete od volantu. Pokud na neustále přeskumy nebudete mít, skončíte stejně. Pomalu tak nezbývá nic jiného než doufat, že EU přijde na smrtonosnost svých nápadů dřív, než její nesmyslné návrhy stihnou zdevastovat starý kontinent natolik, že konstruktivní náprava nebude reálně možná. Jak moc je to pravděpodobné, posuďte sami. Nedá mi to a musím ještě něco přidat. To, že jde o šílenou zelenou europoslankyni, v podstatě vlastní sestru našich pirátů, je zřejmé. Ale myslím, že není od věci vědět, kdo je kdo, zejména v případě, že chce rozhodovat o vašem životě. V našem dnešním případě je to Karima Deli. Inu je to francouzka, už podle jména, že? A když se podíváte na její fotku, tak si okamžitě ověříte, že je to typická francouzka. A navíc zelená. A v Evropském parlamentu. A dřepí v tom Evropském parlamentu už třetí období od svých 29 let. Asi tam už zapustila kořeny, když je zelená. Její Alma Mater je Institut politických či politologických studií v Lille. Tahle pseudovysoká škola vznikla jako jeden z francouzských institutů politických studií. Škola se zaměřuje na výchovu francouzských politických a diplomatických pracovníků, ale její akademické zaměření zahrnuje nejen politické a ekonomické vědy ale také právo, komunikaci, finance, obchod, městskou politiku, management a žurnalistiku. Z toho plyne, že Karima Deli je zkušená osoba, vzdělána v oborech, vyzdříve řečeno, která zaujímá fundovaná stanoviska, například k návrhu nařízení Evropského parlamentu a rady o schvalování typu motorových vozidel a motorů, jakož i systémů, konstrukčních částí a samostatných technických celků určených pro tato vozidla z hlediska jejich emisí a životnosti baterie. A jsme doma. Takže zase jedna osoba, která vystudovala jakousi vysoce užitečnou vysokou školu, aby mohla normálním lidem otravovat život. A pak se pozastavujme například nad tím, že v Praze to vypadá, jak to vypadá, když tam jeden vystudovaný doktor dělá primátora a druhý náměstka pro dopravu. Jsme ve třech čtvrtinách dnešního monitoru a konečně jdeme domů. Chystá se velká privatizace. Stát se zbaví přebytečných domů a pozemků. Velký státní úklid. Tak zní Titulex Echa 24. Privatizace nepotřebných nemovitostí má získat miliardy do státního rozpočtu. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Už analyzuje seznamy nemovitostí, kterému měla do konce srpna předložit ministerstva a další státní instituce. Nemovitosti označené za nepotřebné pak mohou být převedeny pod jiného vlastníka nebo nabídnuty k veřejnému prodeji formou elektronické aukce. Jde o historicky první inventuru státního majetku. Ministerstva a další státní instituce měly předat informace o nemovitosti ve svém majetku do konce srpna úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, který se prodejem státního majetku, včetně nemovitostí, dlouhodobě zabývá. Úřad už v těchto dnech začal materiály analyzovat. V následujících měsících by měl vyhodnotit, jaká je situace, a seznam nepotřebných pozemků a budov předat Ministerstvu financí. O převod majetku, například výměnou za majetek jiný, mohou ale požádat i další státní instituce. Odpovědi zaslané jednotlivými státními institucemi úřad pro zastupování státu v současné době zpracovává. Výsledky nejprve předložíme Ministerstvu financí a z tohoto důvodu není v současnosti možné sdělovat podrobnější informace odpověděla za Ústav pro zastupování státu Michaela Tesařová. O tom, zda se něco nakonec prodá, rozhodne pak v úplném finále vláda. Výsledky šetření budou v souladu s příslušným usnesením vlády předloženy vládě nejpozději do března 2024 a teprve potom bude možné sdělit bližší informace, uvedl za ministerstvo financí Petr Habáň. Případný prodej se pak bude konat formou elektronické aukce, jak požaduje zákon, tak jako dosud na webových stránkách Úřadu pro zastupování státu. Co by se v držbě mohlo objevit? Zajímavé portfolio nemovitostí vlastní prakticky všechna ministerstva. Může jít třeba o různá nevyužívaná rekreační zařízení. Ministerstva s ohledem na probíhající audit ale nechtějí říci, čeho mají se v plánu zbavit. Podle odhadů ministerstva financí by ale mohlo jít v následujících několika letech řádově o majetek v hodnotě jednotek miliard korun. V nabídce by se podle dostupných informací mohly objevit různé nevyužité pozemky, drážní domky a další nádražní budovy nebo staré vojenské bunkry s majetku ministerstva obrany. To se zbavuje tzv. žopíků už dlouhé roky. Jde o lehké opevnění z roku 1937, které stát inzeruje v závislosti na lokalitě za částky mezi 30 až 150 tisíci korunami. Zůstává otázkou, jakou cenovou politiku zvolí stát u dalších prodávaných staveb. Několik dní naspět se Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových už po několikáté nepodařilo prodat v držbě Pražský palác Broadway u náměstí republiky, v němž sídlí muzikálové divadlo. K nejvyšší vyvolávací ceně v historii, 930 milionů korun, si ale nikdo nepřihodil. Úspěšnější byla před sedmi lety takzvaná aukce, o níž se mluvilo jako o státní držbě století – Tehdy se podařilo státu prodat palác ve stejné lokalitě za 790 milionů korun. Šlo o bývalý klášterní komplex vedle divadla Hibernia. Novida. A pak, že není ještě co prodat. Pozor, slovo prodat ve smyslu ze státního majetku je v naší společnosti synonymem pro rozkrást a zcela jistě nepůjde jen o zmiňované žopíky a různé vechtry utrati. Inu cesta Řecka je nalinkována. Kdy pak přijdou na řadu naše ostrovy? Třeba na Vltavě v Praze je jich celá řada, no asi třináct. Počínaje tou bezejmenou, cirka 620 metrů dlouhou nudlí před Barandovským mostem, přes Slovanský a Střelecký ostrov, Štvanici, až po Císařský a Ptačí ostrov v Troji. A nezapomeňme na to, že i takové máchovo jezero má ty ostrovy dva, přičemž na tom větším je zřícení na tvrze myšlín. A že se tam dnes nesmí, že je to přírodní rezervace. No a co? A nyní je tu se svým komentářem Štěpán Cháp. Krade se už tak nějak z principu, ne pro potěšení. Vládní komunikace je základ. A tak Pelech Neřesti, který jde nalézt pod označení ministerstvo vnitra, vyčlenil 40 milionů na předvolební kampaň současné vlády. Ku podivu se prakticky ve stejnou dobu otevřela kauza Čapí hnízdo. Náhody jsou běžnou součástí naší reality, tedy aspoň to tak má vypadat. A tak se krade jakýmkoliv způsobem, už bez značení, ale tak nějak z povinnosti. Blíží se volby, Přečkáme jednu zimu bez jediné molekuly ruského plynu, ale se spoustou překupnických molekul a už se na nás povalí moudra těch našich myšlenkových trastů, kteří by rádi k evropskému korítku. Na takovou akci je potřeba se teď už připravovat. Ministerstvo vnitra si výsledek voleb pojistilo masivní reklamou, která bude placená z daní, tedy z peněženek voličů. A to i voličů, kteří do zimetry nevolí. Vše bude samozřejmě kamuflované do saténu vládní komunikace, nikoli do hávu PR před volbami. Za vládu totiž nemluví činy, ale spojné pochvalně, ale hromada marketingu, který má činy nahradit. Do toho se po necelém roce klidu otevírá kauza Čapí hnízdo, která už třikrát zasáhla do výsledků voleb. Naše vždy nestraná justice ale neotevře veřejné projednávání kauzy několik měsíců či týdnů před volbami. To už by přece páchlo účelovostí, i když... Znovu otevření samotného případu je načasované skutečně na okamžik, aby se to stihlo dovoleb. To se pak otevřou dveře soudní síně a naši nestraní novináři budou reportovat o těch nejšťavnatějších klepech a fotit Babišovo orosené čelo přesně v období, kdy budou voliči váhat nad tím, komu to tam zase hodit, tedy tomu, kdo tu oprátku tolik neutáhne. A vůbec zahřívá už vít klusák své auto, aby zavezl Babišova nemocného syna na zahájení předvolební kampaně tatíčka? A co Miroslav Kalousek? Čepuje už pívečko v očekávání, že jeho kamarád Andy dorazí. A odpustil už Pavel Šafr nejlepšímu kámošovi Endymu jeho styčený prostředníček a vybraný slovník. Ale dobrá, dobrá. Drobné zhodnocení situace. Malá podpultová politika na místo skutečné politiky, kde se mají prát myšlenky a politické názory. Místo toho se nám na vrcholu přemnožila polomafiánská úderka, vždyť dozimetr už prosákl i na generální štáb armády České republiky. A v armádě se teď začínají točit neuvěřitelné peníze. Kolik dozimetrů tam ještě neodhaleno saje z veřejného? Která si bezostyšně na billboardové ovlivňování veřejnosti ve svůj prospěch vezme z veřejného rozpočtu 40 milionů. Jen tak, protože může. Jakou to zanechá pachuť, když se všem zvedly ceny a platby a zároveň jim klesly příjmy? Jakou to zanechá pachuť, když velká část negativních dopadů jde na vrub nynější vlády, reálný plat padá, je nejhorší v Evropě? Ceny energii opět rostou, do sousedního Polska jezdíme jako do cenových lázní, vidíme, jak okolní státy se hrabou z krize a my do ní upadáme čím dál hlouběji. A do toho se ministerstvo vnitra rozhodne dát 40 milionů na provládní kampaň. Už jen ta pachu těhořská. Možná by stačilo, kdybychom si mohli přečíst, že jsme v něčem pozitivním nejlepší. Že to jde dobrým směrem. A ne v kampani, ale v realitě. Při pohledu na vlastní peněženku. Ale to ne, či se další zbytečně vyplýtvané peníze vysypou na svého druhu propagandu. Nějak ta naše politika ztratila veškerou důstojnost a hodnotu. Blížíme se ke konci a je tu poslední komentář, jehož autorem je Jindřich Kulhavý. Jsou důchodci problém dnešní společnosti? Fialová vláda připravuje důchodovou reformu. Jejím skrytým motem je zjištění, že důchodci jsou problémem, který je třeba řešit. Někde ukazoval minister práce a sociálních věcí Jurečka tabulku vyjadřující počet občanů pracujících dříve a dnes na jednoho důchodce. Za socialismu to bylo 3 ku 1, před 20 roky 2 ku 1 a dnes se údajně blížíme k poměru jedna ku jedné. To je v celku zvláštní, protože zase o tolik se průměrný lidský věk neprodlužuje. Hledejme tedy důvody jinde. Nejdříve je třeba konstatovat, že každý důchodce celý život pracoval a platil daně a sociální odvody. Na svůj důchod si tak vydělal a je chybou státu, že takto vybrané peníze rozhází za nesmysly. Je doslova drzo tvrdit, že na seniory musí lidé v aktivním věku pracovat a živit je. Kdyby byli politici dobrými hospodáři, ukládali by lidem odebrané finance na pozdější dobu, tedy na chvíli, kdy jim pomohou v klidu strávit zbytek života. Jenže to stát nedělá a rozdává de facto cizí peníze. Každý z nás tak živí, tedy mimo jiné, nějakého toho nepřizpůsobivého spoluobčana. Zaměstnance v neziskovce, či třeba ve státním úřadu, nebo v politice. Kdyby bylo možno si ty sociální platby posílat na svůj účet, možná by byli seniori bohatými lidmi. Důchodový fond předešlé vlády utratili. Prostě ho ukradli. Daleko horší však je to, proč Jurečkovi vychází tabulka tak, jak ji prezentuje. Přestože se do penze odchází později, zbývající produktivní část nestačí údajně odvádět společnosti dost na to, aby vláda utáhla důchody. Proč tomu tak je? Za prvé, mládež se rozhodla studovat nejlépe do 25, a to ve velkém množství. Když si chodili na vysokou školu jen ti nejlepší a zbytek začínal pracovat už okolo 20 let. Úplně chybí ti, kteří něco umí a dokážou vytvářet skutečné hodnoty. Za druhé, společnost bývala mnohem produktivnější. Vezmeme-li v úvahu, kolik u nás zůstalo podniků a dílen schopných prací a výrobou něco solidního vyprodukovat, místo toho vzniklo množství kanceláří, v níž nevzniká nic, pak jsme si odpověděli na to, proč chybí peníze. Za třetí, změnil se venkov, z něhož uteklo mnoho lidí do města. A starší lidé jsou závislí na tom, co si koupí, a nemají možnost si mnohé vypěstovat. Za čtvrté, narostla státní administrativa živená z našich daní další složka, která nic neprodukuje. Za páté, národní hospodářství je založeno na dotací čehokoliv. Množství financí končí v nesmyslných projektech, existujících jen proto, aby byly a někdo na nich vydělal. Kdysi se žilo podle toho, co kdo dokázal, kolik měl, nyní jen častější vidět vzestup jedinců či firm závislých na úspěšnosti získat dotaci. Nejenže jsou pokřivené charaktery i trh, ale je to doslova ukázka nabídky možnosti korumpovat, mlaskat a krást. Jen na ty seniory nezbyde. Za šesté, a teď to nejdůležitější, z péče o staré lidi se stal biznis. To, kolik se platí za domovy důchodců, za ošetřovatelky či za základní potřeby, je ostudou této společnosti. Neschopnost postarat se o ty, na jejichž bedrech ležela tíha prosperity státu v době, kdy byly produktivní, je šílená. Přidejme ještě určitou asociálnost současné společnosti, neúctu mezi lidmi aroganci pseudoelit tlačících se na rozhodující posty ve věku, kdy jim chybí úcta, pokora a zkušenosti nahrazované drzostí, agresivitou a arogancí. Z toho žádná dobrá věc vzniknout nemůže. Kdysi si měli starci velkou moc a různé rady starších jsou součástí lidské historie od nepaměti. Bohužel nyní jsou však postaveni často mimo hru. Máme poslance ve věku pod 25 let, ve špičkové politice prodavačka mobilů ve věku, kdyby se měla věnovat výchově dětí a navíc osoba postrádající jakýkoliv kousek sebereflexe. Další pohybující se v této sféře postrádají rozhled daný právě odžitými a odpracovanými léty. Problémů je tedy s důchodci mnohem méně, než nám vláda a média tvrdí. Trapnost řady tvrzení dosahuje nadpozemských výšin. Místo úcty ke stáří a snahy udělat ho všem co nejvíce krásným, tak stát podporuje ty, kteří ještě nic nedokázali a bez výrazné pomoci by dávno zůstali ohladu. Senioři si zasluhují úctu, pochopení, lásku a podporu. Bylo tomu tak vždy a až poslední vláda tvrdí, že tomu tak není. Je to jen další mínus této politické generace a pěti pětikoalice. A jsme na konci. Za dvě hodiny se Studio Kalich přihlásí znovu, tentokrát s kulturním programem. S těmi, kteří od přijímačů odejdou a o deváté se nevrátí, se teď už od mikrofonu monitoru Studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání zítra, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nasledanou.